Zdravotnická záchranná služba Jihomoravského kraje stále zlepšuje dostupnost a kvalitu svých služeb. Po vybudování nových stanovišť v Brně se nyní zaměřuje na jednotlivé regiony. Začátkem března 2016 proběhlo slavnostní zahájení stavby nové výjezdové základny Zdravotnické záchranné služby Jihomoravského kraje ve Znojmě. Slavnostní poklepání základního kamene proběhlo za přítomnosti řady významných osobností. Dámy a pánové, když jsem přemýšlel o tom, jak začít svůj proslov zde, tak mě nenapadlo nic příhodnějšího, než když se daří, tak se daří. My jsme právě skončili stavbu jednoho domečku v Brně, jak o tom mluvil pan hejtman. Od 1. března z něho vyjíždíme a ještě než tam ta malta stačila uschnout, tak už zde klepeme na základní kámen nového objektu zde ve Znojmě. Já jsem dostal úkol vystěhovat naše záchranáře ze starých prostor v staré nemocnici už v roce 2009, přesně jak o tom tady mluvil pan hejtman, s tím, že cílem bylo mít novou výjezdovou základnu v roce 2012. Jsem si vědom, že se píše rok 2016 a na druhou stranu zde máme k dispozici lokalitu v těsné blízkosti policie České republiky a v těsné blízkosti objektu hasičů, který v podstatě během několika dnů začne paralelně růst hned v našem sousedství. My se nacházíme teď ve Znojmě v areálu bývalých kasáren pohraniční stráže, dnes policie České republiky. Jsme na místě, kde by do září letošního roku za 67 milionů korun měla vzniknout nová výjezdová základna zdravotnické záchranné služby po Brně, kde jsme vybudovali v uplynulých letech 3 taková výjezdová stanoviště. Jsme se posunuli do druhého největšího města kraje a chceme, aby i tady podmínky pro záchranáře odpovídaly 21. století. Já věřím, že unikátnost tohoto místa, kde bude pohromadě policie, záchranka, vznikne tady taky nová stanice hasičského záchranného sboru, odpovídá i konceptu integrovaného, tedy společného záchranného systému. Tady ve Znojmě před několika týdny podepsal český ministr zdravotnictví a jeho rakouský partner smlouvu o přeshraniční spolupráci právě v oblasti urgentní medicíny. Ona teď musí projít ratifikačním procesem, ale na jejím konci a po podpisu realizační dohody mezi Jihomoravským krajem a Dolním Rakouskem vlastně státní hranice bude jenom pomyslnou čarou na mapě. Bude platit, že lidé dostanou pomoc z nejbližšího možného místa, ať už z české nebo z rakouské strany, a je to velmi důležité podle mě jak pro stále obyvatele Znojemska a přilehlých rakouských oblastí, tak třeba pro návštěvníky. Dělali jsme v Brně v Bohunicích jednu stavbu. Tento typ staveb je poměrně stejný, je to většinou montovaná konstrukce betonová, která fasáda je obložena lícovými cihlemi, takže v podstatě ten termín výstavby si myslím, že je adekvátní, že se to za tu dobu dá stihnout do toho konce srpna. Probíhají, jestli jste viděli, výkupové práce a probíhají základové pasy. A dále pokračuje stavba montovanou konstrukcí a vyzdívkami a posléze se bude obkládat těmi cihlemi. Tato stavba je velkým přínosem pro obyvatele Znojma a širokého okolí, ale asi největší radost z brzkého přestěhování do nových prostorů mají zaměstnanci znojemské záchranky.